Tady Cornerback, něco se stalo. Máte 85 vteřin. Potřebuju pomoc. Někdo mě chtěl zabít. Jsem pouhý analytik, mám jen 3 týdny výcviku. Teď už jste operativec. Chris Pine, Kevin Costner a Keira Knightley musí odvrátit smrtelnou hrozbu. Tohle je doopravdy a my to nemusíme přežít. Je to nastaveno na 9.06 ráno. Útok v centru Manhattanu. Nezastavíte to. Americký akční film Jack Ryan v utajení. V pátek večer na Primě.